Vidíte, to je pevný dům a když se teďka přežene výšice různých pomluv a závistí a jiných takových těch hrží a vám to nebude klapat a ho si neber a kdo ví, kam ti uledí z toho vrtulou, ty dům pořádně nechtá a občas uledí ta vrtula a zůstane bez Aleše. Ale drží pevně a stojí na skále, opírají se opravdu. Já, Aleš, odevzdávám se tobě, Kateřino, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Já, Kateřina, odevzdávám se tobě, Aleši, a přijímám tě za manžele. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Na svatbě, sám jsem tam nikdy nebyl. Teda ještě nejáte svojí, že? A vy jste vybrali krásná čtení ve smyslu, mi se líbí ta první myšlenka. Není dobré, aby člověk byl sám. To není dobré, ale že bys byl sám, že ne? Kdo by mě pomáhal, ofoukával, kdo by mě nosil na rukou, až přijdu z mise, že jo? A proto si myslím, že jsi našel Kateřinu. A nebyl jsi jenom ty, kdo jsi si našel, ale myslím si, že tak trochu jsou v tom boží prsty a takové nitky, které tahají vzájemně, dávají věci dokromady. A ty se do ní zamiloval. Dokonce si dal své jméno. Tebe se tak ošedil jako já, vzal by si za ženo jako já, sosedovo kačo jako já.